Máme prostor pro posádku s číslem 100, což je další z těch smíšených. Konec konců, teď už nás tady čekají jenom posádky smíšené. A tahle ta s číslem 100 ve složení Pavel Kolář a Lucie Ondříčková. No a máme odstartováno a před námi jsou poslední dvě posádky, které by měly tvořit startovní pole v rámci těch současných vozů, protože po nich nás čeká malinká pauzička a pak si tady představíme. Takže i když fungoval jak měl, dvojice, která pořád ještě sbírá zkušenosti, zvládla letošní soutěž perfektně a je v cíli. Takže fanoušci i faninky jsou také spokojení, zapotili si, když nemohli závodit tentokrát. Doufejme, že příště uvidíme i Heroudovi na trati. A my už se těšíme na příjezd další posádky.